do Španělska, pak byla v Německu a právě přijela do Prahy. A na daný moment Nugabest má představitelnou právě pobočky ve všech zemích Evropy. V Česku se Nugabest objevil o něco později. A proto, aby jsme v Česku otevírali další pobočky, aby se Nugabest rozšiřoval, potřebujeme vaší pomoc. Příští rok, v červenci, určitě přijedu do Česka znovu. A na dnešní moment, nebo na tento okamžik, v celém světě Nugabest velice rychle nabírá populárnost, jo? Že právě expanduje. Myslím si, že jste všichni zkusili zařízení Nugabest. Každý den. Jo, a představ si, že na celém světě se dějou právě zázraky. A doufám, nebo právě přeju si, abyste i v Česku mohli dostávat právě tady ty zázraky a výsledky na sobě. Tak se neviděl, jak je Alexej krásný. A v Česku jsme se poprvé začali bavit ale z blízka. No, a všimla jsem si, že právě vždycky má takový hezký výraz obličeje, vždycky se usmívá. Nejenže vypadá krásně, ale má taky správné a přesné myšlenky. Nehledě na to, že máme opravdu spoustu distributorů a dealerů, chci popřát Alexovi, aby byl úplně nejúspěšnější. Nejlepší. A proto, aby byl nejlepší, potřebuje vaší pomoc. Musíte chodit každý den. Musíte se každý den ozdravovat a být zdravější každým dnem. Délka života, průměrná jakoby, délka života v Koreji je teď právě 90 let. Po celému světu, že se právě ta průměrný život prodlužuje až skoro ke stovce. A je velice důležité, když už lidi budou žít 100 let, jakou budou mít kvalitu života a jak se budou cítit. A proto je úplně nejdůležitějším cílem Nugabestu, aby lidi žili do 100 let
A nejen to, ale aby byli zdraví. A nehledě na to, že jsem takhle nízká, tak jezdím po celém světě a povídám o Nugabestu. A vy znáte, kdo je? A víte, kdo je? Ano. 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 A určitě jste už slyšeli, že hlavním vlastně motem do společnosti je láska, zdraví, péče. Очень хороший человек, вы согласны? Я там модный человек. Сезар, как бы зажил. Ale neříkejte to mému manželovi. Přeji vám, abyste určitě se ozdravili přes Nugabest. A chtěla bych, abyste mi pomohli s tím, abych častěji jezdila do Prahy. A musíme udělat tak, aby když paní Čo přijede do Prahy, aby měla fakt úplně nabitý program. Ani nevíte, jak moc Korejci mají rádi Prahu. I v této trase přiletěla s Inej, s pěvočicí, i takže náš sotrudník, господин Čo. A přiletěla jsem tentokrát s paní Inou, s překladatelkou a s naším pomocníkem panem Čo. A když jsem řekla, že právě pojedu na pracovní cestu do Prahy, tak mezi všemi zaměstnanci začala válka, kdo pojede. Vygrany! Tady vítáme výherce. A pojďám nimi rám, in naši jirugi kastřelání, vlastně nikam čeji vším šeningu chattagu. Dáme výherce. Chtěla bych vám představit právě Alexandra Kalivanova. Да, это человек, который именно развивает, открывает, помогает. To je právě ten člověk, který rozvíjí, otevírá a pomáhá Nugabestu v Česku. Красивый, да? A vždycky mě doprovází takový dobrý lidi.
마치 음화 베스트를 체코에서 많이 챙길 수 있도록 얘기하는 곡이 될 수 있도록 노력하겠습니다. 아, 네. přiložíme všechna úsilí k tomu, aby v Česku bylo víc salonů Lugavestu a abyste mohli chodit ještě víc. Jsem velice vděčná, že mě tak dobře vítáte. A určitě příští rok zajdu. Přes tenhle náramek vám chci předat všechnu lásku, co mám v srdci. A přeji se, aby do příští návštěvy jste všichni byli zdraví. Abyste byli ještě krásnější. A přeju si, až přijedu příště, aby jsme se znovu potkali. A s vámi taky. Я здесь буду точно, когда в следующий раз она приедет. Я сто лет доживу. А, А же мне правильно, вы поможете эту стопку взять. А ведь я именно мы поможем, чтобы вам даже устали. Лугабест, они не кантересовывают. Лугабест, он не пиксалька, не пиксалька. Чем вам снова правильно říct velké díky, nebo vám velice silně poděkovat a poprosit vás, abyste víc povídali o Lugavestu a víc jste o něm jako, aby ho rozšiřovali. Pomáhejte Alexovi! Спасибо большое.